Vzhledem k tomu, že jsem tady už v podstatě, dá se říct, po třetí, jednou jsem tady byl sám, jednou s paní a teďka už po druhé, v celkem krátké době, tak mě to samozřejmě udělá radost. Teďka jenom záleží na tom, na co se pan Krás bude chtít ptát. No, tak já si, jestli mám představu mám určitě, myslím si, že se to bude týkat té korony, kterou jsem právě prodělal, právě jsem vlastně vystoupil z karantény, právě jsem se vyléčil a čeká mě velký zápas. Dlouho jsem nezápasil, čeká mě zápas s Mikuláškem, tak si myslím, že tohle to tady budeme probírat, mimo jiných věcí. Vlastně pan Kraus, to je velký vzor každého moderátora, vzhledem k tomu, že jsem od loňska začal sám moderovat a moderuji teďka sportovní Carlos Show, tak každá chvíle je tady pro mě nějaký ponaučení s velkým mistrem, takže se od ní zase rád něco přiučím a jak říkám, že když jsem tady dneska po třetí, třeba přijme pozvání do mý Carlos Show a třeba jednou přijde ke mně. Já trému nemám před natáčením a je to z toho důvodu, že doufám, že se budeme bavit o věcech, které znám. A já když ty věci znám, tak tu trému nemám. Ale vzhledem k tomu, že po mně jde neurolog a jestli budou na mě padat nějaké otázky z medicíny, tak tu trému asi dostanu, protože toho moc nevím. A doufám, že nebudu probírat moji vymlácenou hlavu ze zápasů, ale pokud se to bude týkat zápasení a věcí, které znám, tak bych asi trému neměl mít.